sociální demokracie předloží na příští schůzi poslanecké sněmovny znovu návrh na zřízení parlamentní vyšetřovací komise, která by řešila a zabývala by se nestandardními zakázkami na ministerstvu obrany od roku 1993. Padni komu padni. Myslíme si, že parlament by měl hrát kontrolní roli a jestliže se téměř každý týden, každý 14 dní objevuje nějaký nový skandál, který se týká hospodaření ministerstva obrany, zejména v době Topolánkovy vlády, tak by stálo za to, aby zde existoval parlamentní orgán, který tyto věci prošetří a pro budoucno navrhne taková doporučení, aby se tato situace už nemohla opakovat.